Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Plateball. Dneska nebude to Divball, ale Plateball. A jestli chcete video se Cyrilem dneska, tak určitě mi dejte odběr a na tohle video, ať je minimálně 18 lajků. Natočíme. Neříkám, že jo, ale možná natočíme to video dneska. Jo, tak. Jo, jak jsem říkal, měním se furt avatar. Dneska jsem se zase změnil avatar. Vidíte? Zase, co to je? Zase avatar. Tak dneska si teda zahrajeme ten Plateball, tady vidíme krásně obrazovku toho Plateballa, nebo jak to vypadá, sakra. Strašně bych chtěl tuhle věc, koukejte. Prostě tady, co? Tady tu věc bych chtěl za 1699. A jestli teď... já nemám úplně hodně Robuxů, jo. Takže já mám jenom 100 něco, takže 120 něco, takže... Úplně bych na to neměl, ale dobrý, tak hrajeme. Na Plateball, jako jsem dokončil, koukneme se 20krát a zabil jsem 176 lidí. No, ale, takže jenom 21, nebo, jo, ne, 20krát jsem vyhrál, takže, ale jsem docela dobrý, jako, neříkám, že úplně, ale, no, doufám, že to teda dám. Ježiš. Ale pokud se vám tohle video líbí, tak dejte like a odběr a děkuju moc za tohle. A jo, a děkuju tam 45 odběratelům, jsem z toho moc šťastný. Takže a mám tady schopnost, která je asi ta nejlepší, teď jsem někoho zabil, yes. O, ale tady ta schopnost, kterou já mám, ježiš, já jsem si myslel, že tohle je tu schopnost, kterou mám já, je jakoby úplně skoro nejlepší za peníze, ale nejsem si tím jistý, možná, já jsem tuhle hru hrál asi tak před 8 měsícemi, jsem tuhle hru hrál, takže asi jsem tohle hrál. Pojď! Bum! Yes! Zabil jsem. Tak, doufám, že tohle kolo vyhraju. Ale jinak, jestli chcete video se Slepetls a se Cyrilem, tak dejte taky like, odběr. Děkuju, fakt, jako vážím si toho. A chtěl bych mít 100 odběratelů. Pomůžete mi, udělal video, když jsem ještě neuměl editovat. Ale byl bych moc rád, kdybyste udělali ten odběr. A moc vám děkuju, ale jestli chcete ze Slepetls, tak jako viděl jsem zatím jednoho člověka, který měl Boba, jestli neznáte Slepetls, tak tam je Bob a to je skoro, nebo nevím, jestli je nejlepší, ale pro mě asi bude nejlepší ukazatel. A to musíte spamnout svůj na 700krát a když máte 6, tak jenom 500krát. A nikde to tam nevidíte, kolikrát jste to spavili. Takže asi já jsem to spavil teď na sebe, ale tohle není Slepetls, tohle je ten Plateball. Doufám, že tohle teda vyhraju. No, bezva. Ale mohl jsem to dát, mohl jako. Randomizer, ne, klasický, ne, dva týmy, yes, budeme 2 týmy. Doufám, že teda to bude dobrý. Schválně budou 2 týmy nebo klasický? 2 týmy nebo klasický? Ach jo, je klasický, no tak bezva. Ale tak mohli bychom zkusit jednu takovou věcičku. Ne, on se nenachytal, jo. Myslím, že se nachytal. Jo, tak jsem nevěděl. Tak tam ten týpek se asi nachytal trošku, ale... no.
Co? Kluci, nechci vám nic říkat, ale už si s tím házíte to dolů, tak chytě. Zabil jsem ho. Byl tam You Eliminated nějaký jméno, prostě jeho. Já jsem to věděl, yes!